Tohoto. Určitě tam tohoto není plast. Je to želatin, ale ty malinký kolečky jsou vitamin C. Tak to budu vyzkoušet. Jsem to spolknul a nevím. Nic se stalo, je to vitamince. Je malinké. A nic ne. Ježišmarja, ale já vím, já za chvíli to mi úplně začíná kašel, takže čau.